Ahoj, lidé dobří. Tak, abych vás nesklamala, začneme cibulí. Pak tady mám takovýhle krásný kousek šunkového salámu. Tak ten si pokrájím na takový akorát kousky. Peníček tady poťapává okolo v naději, že něco spadne. Fifa ta už se naučila za dveřma neloudit, protože ví, že stejně bude puštěná, až bude všechno uklizeno. Už to vzdala ten boj. Tak to máme připravený šunkový salám. Původně měla být slaninka, ta je trochu prorostlá, ale dneska se mi nelíbila ta slaninka, kterou v krámku nabízeli, tak jsem zvolila šunkáč a místo oleje použiju sádlo a hotovo. Sádlo už se pomalu rozehřívá, tak si na něm osmahnu tu cibulku. Tak a teď správně se mi má přijít pokrájená hezky prorostlá slaninka. Já mám ten pokrájený šunkáč. A kdo má tu slaninku, tak někdo si ji jenom prohřeje, někdo si ji pěkně opeče, to každý opět podle svého gusta. Já mám ten šunkáč místo té slaninky a nebudu ho moc opékat, jenom ten šunkáč takhle na té cibulce prohřeju. Teď mám tady okapané zelí. A opět někdo překrajuje, já ne. Nám to nevadí, jaký to zelí je, my ho překrájený mít nepotřebujeme. Jenom jemně soli. Jemně pepře. Samozřejmě toho pepře si dá někdo víc, někdo míň. A trochu podleju pivem. Thank you.
chvilku to zelí tím pivem podusím. Když jsem to zelí podusila, tak přidám brambory vařené ve šlupce a oloupané. Nebudu se s nima krájet, prostě takhle je tam protlačím naším starým známým kolečkem. Ještě jednu. A stačilo. A že ty brambory jsou neslané, tak je trochu posolím, aby nám nestrhly chuť toho, co už jsme do té pánve dali. Řádně spolu. Promíchám a zase. Někdo ještě tuhle věc dá do zapékačky nebo do pekáčku a zapeče. Já ne, mně to stačí tak. Teď už jenom přikryju, vypnu plotínku, ale nechám to na té žhavé plotínce, aby to došlo. A máme hotovo. Teda v našem případě. Máme prohřáto. Správně, ještě před ukončením. Má do toho všeho přijít vmíchat vajíčko, ale mě tam to vajíčko u toho zelí vadí. Zelí s vajíčkem ne. Takže já jsem svévolně ten recept si upravila a nedala nakonec vajíčko. Patří být kousek masa takhle. A tady kousek masa taky takhle. To by tam chybělo. To by tam chybělo. To máme napak. Tady máme porci, jak bych to řekla. No, tady máme náš kočičí tanec. Tak. A nebylo by to úplné,
K dokonalosti už nám chybí jenom takhle pivínko. Tak. A teď je to celé. Dobrou chuť!